Čau lidi, vítám vás popkoru dalšího videa a jak se určitě z něho názvu všimli, bude se jednat o hru Minecraft a blíže zasadu Craft Place. Co se tady od minule změnilo? Nezměnilo se téměř nic, jenom jsem si vypekl trošičku toho masa, které jsem měl tady to pork chop a kuře. Tady mám ještě nějaké maso, tady se nám připojou, takže já ho hned pozdravím. Ahoj. Můžeme tady něco nechat, protože já tady rozhodně zůstat nechci. Třeba tu můžu nechat toto. Šťark. A jednu hlínu, ta nám je taky podstatně k ničemu. To je asi tak všechno. Jinak, já si ještě vycraftím tady, hele. Tak. Ale. Krumpáč. Kamenej, ne kamenej, železnej. A jeden železný meč. Budu mít na to akorát dřevo. Ostatní teď momentálně moc nepotřebuju. Teoreticky lopatku. A lopatku si ještě udělám, což znamená, že musím si udělat takhle. Tyčky. To jaké? Aha, to nejde, to je jiné. Dobrá tady. No, na minulý díl jsem se díval jako teďkom před chvíli. Bylo tam myslím, že 5 lajků. Což by super za chvíli prostě ze včerejška na dnešek. Mi to přijde docela dost rychle a já jsem si nechtěl vlastně udělat lopatku, já jsem si chtěl udělat sekirku a slyším zombíka hned vedle mě někde. Což znamená, že potřebuju. Jo, tady hele, takhle. Akurát mi to krásně vyjde místo. Sekirka, tak. Ale na tyhle ty věci už mi nezvíde místo, takže počkat, já si to musím nějak udělat. No jak. A ty dvě dřeva tady nepotřebuju. Tak. Třeba takhle, hele. Ať si ušetřím místo. A vykopu si toto a krafták vlastně. Už na něho místo nemám, no tak ten tu můžu nechat. Případně ho můžu vykopat. A tu není takový škaredý. No, díval jsem se na minulý díl, prostě 5 lajků a nějaké komentáře, jako že to je pěkné, ale jsou to škaredé stavby, no. Taky se mi zrovna nějak extra dvakrát moc nelíbí. Teda ty baráky, co jsem viděl, jako ta věž a ta zeď celkem ušla, ale nic moc, teda já se pokusím udělat něco o mnohem lepšího, nebo jako ne, že bych já chtěl nějak urážet do ty lidi, kteří to stavěli, ale vlna? Aha. Prostě by to mohlo být i lepší, ale to nevadí, třeba mají tam začátečnický domeček a uvidíme, no. Jinak, jo, co jsem chtěl. Jo, že bych mohl, že to byl docela dost potichu ten zvuk. To ano, že bych ho mohl trošku zesílit v Audacity, já se pokusím mluvit trošku více nahlas a pokud ne, tak třeba další díly udělám v Audacity. Já jsem si mohl vykopat ten iron, co jsem tam měl a já na něho vlastně nemám místo, tak na něho kašlu. Nějaké železo mám, tak jo no, ale by mě zajímalo, jak se dostanu nahoru. Toť otázka. Asi vykopat, že jo. No. V tomto díle bych si chtěl snad už najít nějaké místečko na udělání baráku a v nejbližší době se nějak zabydlet. Konečně jsem nahoře. Ale. Jenom vám přišel. Že ho hned taky pozdravím. Ahoj. Haha. Vůbec nevím, proč se odkopal tenhle blok, ale to vůbec nevadí. No. Mimochodem, dneska jsem byl ještě na lyžích. Ano, ještě dneska jsem byl na lyžích. Aha. Co jste dělali vy? Co? Co? Nevím. Můžete mi to říct. Nebo napsat spíš. A tady tyhle z ty houby vážně nepotřebuju. Je tma? Není dostatečná tma nikde pro ně. Vážně ne? Ale já bych řekl, že jo. Aha. Doufám, že vidí, jo, vidíte vlastně, tady teďkom vidíte úplně v pohodě. Ale v těch kejfkách nevidíte, co jsem si všimnul ve videu. To snad nějak spravím. Hej, kde je to praso?
tu je prasu. Bum. Máme 9 levelů, ale už by to chtělo nějaký diamanty. Ty jo, tam máme obou 4. Jsem. Zomboň. A pavugela. Ne, jdu po mně, pomoc. Pomoc, pomoc, pomoc. Meč. Ne, mě. Ti říkám. Musím si udělat brnění. Taky nápad. Ale já ne, já jsem si ho neudělal. A proč? Protože jsem chytrej. Strašně moc. Tak jsem si neudělal brnění. A kde je? To je. Umřeš. Ha, ha, ha. No, kolik máme stringů? 7. Z toho by už se... Ne, já mám vlastně vlnu, že jo? Haha, vedle. Ostrostřelče jeden. Aha, tak prý je někdo chytrý a zabíjí se ho kaktus. Ne, nechte mě. Ne, prosím, nechte mě, já umřu. Prosím. Tak, super. Haha. Je nějaká poušť, dobrá. Dobrá tedy. Já mám nějaké šípy, jo, 6 šípů, hele. Nějaké kosti, kosti mám 7. Dobrá, vedle. Vedle, vedle. Ha, ha, ha. Ani jednou. Mám 12. level. Bum, bum, bum. Takže... Já my se zabídlíme, já bych mohl brát nějaké ty sugarcane, když už je mám v inventáři, že jo? Tohle zombíka hned kosím. No, tohle nevím, jestli... No, vidíte, ani nemá cenu ho zdravit, protože on hned odešel. Chtěl jsem ho pozdravit, ale... král skorpion, aha, tak ok. Co tady máme dále? Někde, hele. Ahojte. Ahoj. Ne ahoj, ahoj. Ahoj. Halou, ale ne mě. Netrefíš, haha, haha, haha. Já bych si pořídit brýle nebo takolik nepít, protože... se netrefuješ, vidíš? A je to a tam prší, no asi zůstanu na té poušti. Ty brďo. Co myslíš? Já nemyslím na nic momentálně, protože mám v hlavě úplně... nic. Momentálně. Bože. Krávička, hele. Ježíš, sněží, prší, nic se nedělá, dobře. Hej. Kamaráde prase. Ani to tu trošku laguje, jako? Nevím, jestli si toho někdo všímal, ale já třeba celkem jo. Máme zombo... Au. Bum. Dobrá. Hele, Enderman, dám ho. Ne, já na něho kašlu. Co tady máme? Jo, tady, dívejte se, tyjo, tu je mobu. Kravička, jak se krásně zabít? Ou, dobře. Sakra, ne, tady máme zamrzlé. Je zároveň nějaké. A zase mi jde úplně na druhou stranu, než jsem chtěl jít. Což je celkem smutné, ale v zimním biomu vážně bydlet nebudu. Au. Dobrá. Trošku mě poškodil a... Bum, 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 bum. No dobře, tak teď už to trošku bolelo. A nechci, aby sněžilo, ani pršelo. Bože. No to není sranda, nech mě. Aha, tak dobře, já budu mluvit trošku nahlas, protože... Já jsem vlastně to řekl, že budu mluvit jsem hlas, dobře. A já se si vyklikám již 15. level bez nějakékoliv XP farmy, trošku jsem se proběhl. To máš reálně rozgrifované. Co? Grifry. No.
Máme. Jsem se stěhoval daleko. Ježíš Maria, ty lagy jsou ale příšerný. Ahoj. Ahoj, já to budu ještě vstát. No. Potom, co bych mohl ještě dále dělat tady. Asi nic, že tam vidím pavuka, myslím teda, že tam vidím pavuka, yes. Vidím tam pavuka, to jsem super. Takový jde život. Jo, super. Jo. Potom, kde byl ten pavuk, hele? Se resprul. A jsem říkal, že budu brát tohle, že jo. Ano, krumpáčem, genius. No, jsou prasata, takže jdeme pozabíjet prasata. A já chci nějaké už vážně místo na bydlení. A masko. No, jestli jsem to náhodou nezabil, tak já nepotřebuji ten gunpowder, jo. Mě celkem k prdu. A pěum. Kde seš? Tu seš. Aha, já nevím, jestli to tu moc nechce zabíjet, to by bylo takové nudné, a co je tady? Aha, já si myslím, že to je něčí díra dolů. Nebo má stále někdo grifu a Michal to nechce zjistit. Co? Prej ochotný Armin. Já jsem se odstěhoval. Dobře jsi zrobil. Nějaká cestička, tyjo, pod tím. Zajímavé. Raz to nevidět, raz ne. Bum to. Do tebe, bum. Hej, to je hrozné, jak oni zdrhají ty zvířata. Prostě nejdu ani hitnout a už by zdrhali. No. Ale, chci si najít vážně nějaké super tuper místečko na ubydlení. Hej, nevíte o nějakém? No, hodně, ale se jenom nechám tak. Au, haha, mám se tam zahučel. Le, krávo. Bum, bum. No, nechceš? Dobře. Tak spadneš aj ty za kamarádku. A věci si vážně moc teď nechci, protože bych se musel šplhat nahoru. Ah, jo. Tak já jsem krutý. Jo, dobře. Máme 13 minut. Co to? Dobře, voda, zase nějaké bugy. Jako. Už bych se někde celkem dost rád zabydlel. Tak, co vy na to? Dobrá. Nebudu dělat, že umím číst, ale jdu jinam. A dobře. Ječku, ale nepotřebuji ty sazeničky vlastně vůbec. Ne. Pryč s nima. A tu krávu chci. Jich to je víc a lákal by mě to, abych je zabíjel, takže už je nechci. Kde se ubytuju, já vážně nevím, nebo ubydlím. Jo. Já chci nějaké ubydlení. Přesně tohle to chci. Momentálně. Nějaké krásné místečko. Ale nevím o žádném, vážně nemůžu žádné najít. Což je celkem dost blbý. Problem, my problem. Mám problém, hele. Já bych se ubydlel tam, kde jsem byl v prvním díle, ale tam to bylo jaksi takové už ubytlené, takže tam vážně nechci. A vůbec nevím, kde jsem. Ty jsem si stáhnout Race Minimap, ale nějak jsem na to zapomněl, takže do příštího dílu snad už
jsme mohli mít minimapku. Nebo já bych mohl mít minimapku, že jo. No, prokličkujeme mezi stromama a mezi trávou. No, vlastně to proběhneme. Takže jsou jenom keci, že jim pro klíčku. Ale kůže, ta se mi bude hodit rozhodně, 10 kůže. To už máme na 10 knih, ne, na 10, no na 10 knih, ale. No, protože ty knihy jsou teď na těžší, že jo, těžší na vyrábení. Protože my musíme mít na ně kůži, papír a kůži. Tady někde pojumpujeme, proskáčem to jako největší skillové a parkouráři. Ano. A já jsem si řekl, že něco vedle mě a ono prdy vedle mě možná tak akorát. To je lebo to bylo včera. Tak, máme 14, že ty jo, počkat. No jo, každý den tu někdo někoho trolí, to je o ničem. Vážně, abych řekl pravdu. Řekl bych, že lepší je vážně, když se potrolíte maximálně jednou za měsíc a když to uděláte třeba dvakrát za dva měsíce, tak už to je celkem dost. Tak možná tak jednou. Já omlouvám se za čtvrt roku možná i, nebo za dva měsíce jednou. To jo, úplně vážně stačí. I když věřím, že to někoho moc baví, ale jako to je potom až otravné. No. My tady furt chodíme a asi to bude docela nudné. Hele, tady je nějaká skála, ale ta je na prd. Nebo leda, že bych to tady tam vyčistil na té skále. A nějak by to bylo hezky udělané, ale to je taková malá skála. Lepší by byla nějaká epická, ale velká. Ta by byla super, ale tady tu. Tu tady jasně asi tak hned nenajdu. Ty jo. A fakt nevím. Nebo budu. Přistěhuju se k někomu. Ne, to bych neudělal. Já chci svůj dům. To je sranda, ne, že to je moře. Moře. Nechci moře. To si dělá, to je srandu. No to ne. Fú. Kráso, to si nikam ale nedostanem. Tak to asi půjdu od spawnu, hele. Co mi na to? Bych šel jenom od spawnu, tady zabijem tohle to prasco. Sugar cane už tam necháme, už máme, myslím, že dost. No tak 37, tak na nějakou začátek farmy to bude stačit. A... Hele. Prostě moře, no. Takže asi se dál nedostaneme. Nope. A vůbec nevím, jestli to tu náhodou negeneruju už nové. Jestli tady někdo vůbec byl. Pojď sem. Pojď sem. Jej. No, díky. Že jsi umřel. Potěšil jsi mě. A já doufám tebe. A tak já napíšu asi omítko spawn. A... Půjdeme od spawnu. Protože... Myslím si, že... Tady už je prostě konec něčeho. Prostě tam je moře a musel bych jet až daleko. A to by nebylo super. A bažiny navíc a tady se mi vážně bývat nechce. Ale torčky! Tak tady někdo byl. Už. Já to rozhodně negeneruju. Další torčka, že bych někoho zase našel. Ne.
Ty kráso. Smaž dole, tam byl ten creeper a mi se to moc nechce teda luzit. Takže co nejrychleji nahoru, aby jsme byli netka zpátky. A mohli pokračovat v našem nějakém, dejme tomu dobrodružství, i když toto je celkem dost nuda. Já se půjdu podívat nahoru a když tam nic nebude, tak se portnu na spawnu. Já jsem i... Dobře, já už myslím, že jsem skočil, ty, a ono tam není žádný blok. Aby to taková sranda nebyla, ty, to by mi přešlo. Kolik mám toho uhlí? Mě celkem taky zajímalo. 34, dobrá. No. Ty brdio. Co se to tu na mě sesype? Ale voda. Tož. Já se bojím, že se udusím, takže... Ne, neudusím, dobrá, už jsem si chtěl dávat torčku. A udělat si vzduchovou... Takovou bublinu by se dalo říct asi. Aby jsem se neudusil. No. Tu někdo je, nebo ne? Asi ne. Dobře. To chápu a portnu se asi zpátky. A, to bude nejlepší nápad. Au. Nelakuj tady, co na tom serveru vím. To furt prší nebo sněží. Takže lomeno spavn. A, jsme na spawnu. Au. A vydám se nějakým směrem, ale teď jakým. Asi tady tím. Protože předtím se šel tamtím a nic moc zajímavého tam nebylo, tak půjdeme teď tímhle. Vážně nevím ke komu dojdeme nebo kam dojdeme. To bude jenom čistá náhoda. Doufám, že tady není teda poušť, jak vidím podle toho písku. Asi je. No super, protože tady také neprší. Ach, jo. Takže je tu jenom moře, jo? A někdo má barák hned tu spawnu? Ne, to je ta iron golem farma. Aha. Dobře. Ale to je takové, nevím, takový větší ostrov mi se mi to zdá než něco. Taký normální svět. No, tam má asi někdo farmu. No tam nebudeme lozit. Že jo. Nejsme sto nosáci. Tak já se vydám asi ještě úplně na druhou stranu. A to bude... Neotočila jsem. Ne, dobré. Jdu dobře. A vydám se úplně na druhou stranu a to bude asi tam někde. Nebo tam, že bych šel úplně na druhou stranu. Jo, já půjdu úplně na druhou stranu. Co nejdál od všech je to možné. Ale dva skeletoni. Já se pokusím nějak obejít, ale nevím, jestli mi to... Bude, se mě nezačnou pronásledovat. To by bylo nemilé. Protože... pavouk. Vidíte, já si ho ani nevšim. A on asi nebyl agresivní, nebo co? Nebo se mě nevšimal? Co je tady dole? Nic, dobrá. Tak to chápu. Tady nějaká jaskyně a to mě nezajímá. OK, tak já jdu směrem tam. Pau. To je taky moře, jo? Nelaguj. No jako... A tu nechci všude moře. Slime, hele, velký slime. O, hodně creeperů. Slime je kupo sem. Slime ku. Oni si neumí plavat, takže oni se za chvíli utopí. A já chci slime bolit, které se mi možná časem budou hodit. Takže pojďte sem, slimeové. Boom. Počkej, nevím, mám na ně místo, že na ty... Dobrá, já zhodím 4 dirty, vážně, ty jsou mi k ničemu. A oni se už utopili. Už nám nemlaskají tady. Což je skvělé, a kolik 8 jenom. No.
Žádný zázrak, ale jde to. Já se vydám nějak takhle. 25 minut, jo. Tak my si najdeme teprve za tento díl místečko na bydlení. Zapomeň. Ty kras, kolik... Taková armáda creeperů, ne? No a zabil si ty planty. Ok, to mi vyhovuje. Úplně mi to vyhovuje. Co to tam bylo za strom? Tak už je jungle? Ne. Ok, a teď zemřeš. Ne, to není jungle, dobrá. Já už jsem myslel, že jsem našel jungle. To mi nebylo zase tak špatný nález, protože jungle, tam je hodně... No, jsou velké stromy. Tím pádem, hodně dřeva. A tady je Tricapitator. A našel jsem domeček něčí. A takový trošičku malý bych řekl. No, i když, tady to nemá zase tak špatné, ale... Až mu tady lozit nebudu. Dýně mu nechám, ty mu čerkovat nebudu, a ne mě. A takové rozestavené to tu má. A je to tady hezké, ale zase blízko od spawnu. To já ne, to já bych nechtěl tam se blízko spawnu, doufám, že jsem to nepošlapal, nepošlapal, dobrá. Zombíka necháme zombíkem. Velikonoce jsou až v pondělí. Takže ho mrskat mečem nebudu. Králička, to hned poražíme. Proto už jsou velikonoce teď. A... Jde dále. Ale tam je opět nějaké světlo. A je tu strašně moc monster. Co byste čekali, že jo, v noci? Au. Ne mě. Hej, to jsou ty hradby, ne? Jako, jestli jsem se vrátil, tak... A už jsem si, že jde furt za mnou ten skeleton. Ahoj, kravičko, ty tam zůstaneš, že? Nemáš smůlu, ale... Jako jestli jsem se vrátil, tak ty schody jsou takové celkem... Bych udělal nějak hezčí, že bys to podepřel. Au, I'm a shashin. Haha. You noob. Haha. Mám ještě dost jídla. Takže jdeme. Jo, to jsem asi byl předtím, no, tak to jsem se tak trošičku bešel. Celé, divně. A za tento díl asi nestihnu najít ani nic prostě. Za tento díl jsem nic neudělal. Bože. Takže nelaguj. Ty prase. Michal PPZ. Dobrá, to je majitel. Tohoto serveru. A prostě mi to laguje, mi to úplně nechutně laguje. Ale vážně nechutně. To je hnusný, jak mi to laguje. No ty krásu, to není hratelný teďkom. To není hratelný, dívejte se na to, 4 FPS. Haha. A co s tím je? To je lomenost. Back, dobře, tak musím napsat ten lomeno back. Ten lomeno... ...ACK. A co tady? A kdyby mi to tak nalagovalo, že jo, tak je to v pohodě. Mě, pavuk. Ty jsi mě zabil, že jo? Konečně. To je krás, tak už bylo po mně jednou. Což není moc dobré a měl jsem 18 levelů. No. Měl jsem 18 levelů, chápete to. Protože jsem si takhle jenom ze srandy umřel for fun. Protože mi to začalo lagovat, ale hodně nechutně. Dobrá, tu lopatku hodím sem. Sekirku sem. Krumpáček sem. Jako... Dobré, ano, už mi to tak tolik nelaguje, ale... Předtím to bylo hnusný. Ty kráso. Toto je co za skálu. Až se snad tady zabydli možná. Já fakt nevím.
Je. Umřel jsem, no. To se stává, no, že jako vím, čem lamám, no. A to já samozřejmě nejsem. Se musel stát někomu jinému, to já ne. To já prostě ne. Tam ta skala je epická, tam se zabydlím určitě. Na co se mám pozrit? Tady by to bylo dobré, ale tam je zase blízko ten barák a... Až nechce, bych to měl celé rozkrifované a rozebrané a všechno možné. Jo, tu jsem byl předtím. A tady už ale někdo bydlí, tam nahoře. Au, vedle. Fakt, že jo? Musím si jenom udělat přístupovou cestu. Sakra. On si to tu zahrabe. A... Kaž to. Fakt, že jo, tam je ten domeček a... Tady, au. Tady se teda nezabydlím, no. Celkem dost velká škoda. Ach jo. Bože. No jasný, že to je ten barák, takže já jdu na druhou stranu. No. Já jdu tam. Já to kašlu. Mně už to je jedno. Máme 31 minuty. Ty krásu, tak to mě naštvalo. Můžu aspoň podívat, co tam má. Dva diamanty, no. No. No, nic moc. Mohl jsem mu zavřít dveře, ale... A co se mi do toho? Cripple strom. Že bychom udělali skok důvěry jako v Assassinovi? Ne, to je moc takové... divné tady. Aby se tady úplně v pohodě zabydlel, ale no, už to tady je kolonizované. Kolonizováno někým jiným. Takže... To je smůla. A půjdu úplně na druhou stranu Ogama skok důvěry, ale jo. A skočili jsme z tamtoho. To jsem ale epic. No a tyjo, fakt už máme... To bude dlouhý díl, tyjo. Možná... Nevím, vy jste si to asi nevšimli, ale... Já... jsem nerendroval video to minulé. Já jsem ho prostě uploadnul, protože... jsem zkusil prostě nahrávat frapsem, jakož to... že mi to nerozdělovalo po 4 GB, takže já jsem prostě natáčel furt prostě v celku celý díl celých 30 minut a prostě jsem to jenom uploadnul na YouTube. Je to podle mě v pohodě, bylo to rychleji, než kdybych to měl ještě k tomu renderovat, ale nevím, zase když budou různé střihy a tady, tak tam bude poznat, no tak to budu muset renderovat. A zase se začalo sami to kousat. Což je tam dost smutné. Co máme toho? Hele, ty nám ještě... To ještě zabijem. Ale vážně, to je... Já nevím, asi v screenu pol... Ale teď je to... V pohodě to začalo, je to dobrá. Vážně, to je... Co mě to? Všechno. Už jsem nic nenašel. A tak víte co, já budu něco hledat asi v offscreenu. No, nic jiného mi nezbývá, že jo. A budu prostě hledat v offscreenu, budu se tu procházet, až najdu něco ultra hezkého. Tak to natočím a začnu si tam stavět baráček, protože až to tu by vás asi nebavilo. No, uvidíme, jak budou reakce na toto video. Hele, ale tam je, jestli jsou tam ty planiny, tak tam jdu hned. I hned tam prostě jdu, ale najdu si nějaké hezčí místo. Ne, že prostě tady hned na pobřeží budu. No, tyjo, už máme 44 minut, zase to přetahuju, tyjo, takže... Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, napsat nějaký komentář k tomu, co si o tomhle myslíte. Co bych mohl zlepšit, co bych mohl zase ubrat třeba. Pokud se vám Mad Forba videí líbí, nezapomeňte zanechat na tom, mému kanálu, dejte odběr, lajky, komenty, odběr mě strašně moc podpoří. A tady se budu procházet v screenu, aby něco našel hezkého.
a jenom se prostě zabydlel. A tak tak no, takže v dalším videí rozhodně, počkat, ještě praso, rozhodně, tyhle to jsou zase creeper stromy. Nevadí. Další videí. Ahoj.